můžete. Tak vypadá to, že jsme online. Dobrý večer všem, kteří se k nám dneska připojili. Dáme tomu ještě pár sekund, aby se připojili ti, kteří to doteďka ještě neprovedli. Kluci jsou naladění, kluci jsou bezvadní. Jo. My jsme se na vás tak těšili. Tak čau. Doufám, že máte nalitýho něco bezva. Zdravíčko. Takže ještě jednou dobrý večer. Jdem na to. Ne. Sometimes you can be a little low, oh, cause I know you're much bigger. But for now, please listen to my story. After which, need to worry anymore. From time to time, you need that steam, the power of that dream. Choosing someone is always hit and miss. It's been a highway to hell, coming in and out of the ship. Ještě jednou dobrý večer, krásný večer, zdravíme ze Slavie, z Budějovic. My jsme kapela Aneta and the Soul Uncles a dneska hrajeme po 3/4 roce. Jo, víš ty? Je tomu tak. Neuvěřitelné se stalo skutečností a my máme koncert. Tak holky, pojďte za náma. Ještě nám totiž tady někdo zásadní chybí. I'm gonna say wait for me.
Pablo, wait for me. Pojďme si říct, že tohle je všechno pro nás dost nový. No, že my víme, že někteří z vás tam jsou. My si to představujeme. My to tak nějak tušíme. Někteří z nás to možná cítíme. Ale přece jenom tak nějak člověk jako si zvykne třeba například po 20 letech hrát pro živé, existující bytosti. Jo, že najednou, když není tak ten feedback, tak je to takový... Ty to cítíš, máš to... Ty to cítíš, když jsi vykoupanej. Tak, prosím. No tak já doufám, jsme pozitivní rozhodně, že jsme negativní, i jsme pozitivní i normálně. Jako v duši, jo. Já doufám, že se máte dobře, že jste v pohodě, že máte vínko, pivečko nějakýho, něco prostě bezva. A my asi budeme pokračovat normálně, úplně nemilosrdně. This time, baby. Wait to have you out of my way. Just hold on. This time, don't
jak se máte na pódiu tady takhle, je to dobrý, ne? Ale po že se tady super. Zase máme, po roce Vánoce. Po roce Vánoce. A já teda poprvé v životě mám na pódiu mobil, otevřený, zapnutý, jo. A že se podívám, co nám tady můžete, nemusíte teda, jo, ale napsat. Můžete úplně klidně nám něco napsat. Jak žijete, jak se máte. Ahoj, Vili, někdo zdraví. Víťa Bořil. Zdraví Viliho, Sebíkno, to je Mikyho syn například. Vláďa Lhotka, náš pan doktor. Čau. Pan doktor! Děda můj, čau dědo, to jsem ráda, že jsi to zapnul. Doufám, že se bavíte s babičkou u toho, dobře. Hele, Danča Zíchová, no. Hele, vypadá to, že docela tam jste? Docela vás tam jste? To je skvělý, to je super. Hezký večer i vám. A to už jsem asi říkala, že jo. Ale to se nikdy neomrzí, ne? To není nikdy dost. Dáme si písničku, kterou jsme s dovolením bez dovolení převzali. A mě ji naučili moji kamarádi z Motion Food. Tímto, jestli se někdo z nich kouká, tak bych je chtěla strašně pozdravit, protože oni mě naučili tuhle paní Šemekiu Kouplen poslouchat a zpívat. Takže ahoj. A chtěla bych ji věnovat tátovi a mamce a mojí sestře Haničce. Surprise, don't tell me.
your door. Já vzhledem tomu, že to je jediný kontakt s váma, tak se budu takhle s dovolením dívat do toho mobilu. Helen, to vypadá, že ti lidé jsou normálně úplně prax prostě šťastný. No tak právě, to jsme chtěli. To je paráda. My taky. Prostě, ano, ano, my taky. Kdo je šťastný? Lidé nám rozumějí. Lidé nám rozumějí. Já myslím, že takhle dlouhá doba bez kultury je opravdu... Opravdu zabijácká a tristní a je nám všem velký smutno a velký prázdno. Tak jsme moc rádi, že jsme byli pozváni tady a že si to prázdno můžeme aspoň trošku nějak trošku pozaplňovat a začít trošku fungovat a připojit se zase do světa jménem kultura. Hezký večer, jasně hezký večer i vám. Let's go! No tak let's go. By the way, 102 duší. Have a heart. Hey, shut up. Up.
jako tři čtvrtě roku nehrát koncert je něco jako, já nevím, jestli pro lidi třeba, kteří nejezdí na koncerty a nejsou muzikanti, jestli je někomu jako dost dobře jasný, že to je jako vypustit zoo z klece. Ano. Já nevím, jak vy kluci a holky, ale já ještě pořád nějak tomu nemůžu uvěřit, jakože jsem si sundala boty, abych byla v kontaktu teda ještě trošku blíž. Já doufám, že se ráno nezbudím a nebudu je ruka v nošníku, že jo? No. No nebo třeba, že se to jako ne, ale ono asi děje se to, asi jo, děje, asi se to děje. No. Všechno je jednou poprvé. Jo, a by the way, dneska je to přesně 2 roky od první zkoušky. Přesně 2 roky, co jsme se sešli u Viliho v Český 1 a udělali jsme tuhle písničku, kterou vám teďka zahrajem. Another day. Květ Žižkova tohleto. A Smíchova teda, abych řekl. Another day. Co nám píší naši lidé?
101 fanoušků. Jej! Ten mi to jde od spoda. Pecka! Jste skvělí a zdraví teta Jíře. Zdravíme z Trutnova, Berušku, Viliho, Mikyho a tebe, Anetko. Čau, Trutnové, nazdá. Luskus. Tečko, mám tání. Luskus? Já bych vám ráda řekla, že je to luskusní. Tady píše Michal Cerman. Míšo, ty jsi taky luskusní. Jsme s vámi a je nám zase fajn, děkuji. Růženka. Nám je fakt taky fajn, je to opravdu jako asi nepopsatelný možná, no. Zdravím Báru, super koncert, moc jsem se těšil. Matěj Kraus. Čů, zdravím Mikyho Berušku. Vili není vidět. Vili totiž včera hrál fotbal. A hrál ho tak intenzivně a s takovou láskou a s takovou vervou. S kudelou? No prostě bolí ho kyčlička, tak sedí. Skvělé, jste super, Stáňa Sokolová, Stáňičko, ahoj. To je pecka, vám to šlapé. A já jsem šťastná, a já taky. Tak pak vám pokračovat jdem na to. Tyfáme? Thank you.
můžeme to vědět. Podívej se. Můžeme to vědět. Tak, počkej, kódíček, jasně. Marik Eklenkamp. Ahoj, hello to Holland. I greet everybody from Holland because... your brother, Andrej. Says hi. And Marik and Erik, ciao. Greetings back. Greetings back. He says, well done, Wilko, and a band greetings from Andrej. Yeah. Very nice. Moc fajnový a zdravý Báru Jarda Pašava. Milion pozdravů z Měšic. To myslím, že náš byl poslední koncert, ne? Měšice. Tři čtvrtě roku, no, na začátku srpna jsme hráli v Měšicích. Bylo to super, těšíme se tam letos. Doufáme, že nám situace to dovolí. Ještě Willy je hot boy. A pozor, pozor, ještě Willy, please marry me. Máme tady jednu otázku, kdy bude mít Molly solo. Molly je na, jazzový pes. Určitě jste si všimli, byl tam nějaký příjemný klousapík. To je Molly. To je Molinka. Molly je momentálně hodně v pohodě. Maximální pohoda. Molly, kdy budeš mít solo? Teď má právě. No, no každopádně ta písnička, co jsme teďka hráli, tak se jmenuje Molly Town. Jako fakt, jo. Není vymyšlený. Rádio, ty si slyšet nemusím, že jsi majitel a že... Že si ji nechce. Že si ji nechce, jo. Ona je tak v pohodě, že se jí nechce. Zdravím z Holandska, pozdraví Wilko. Just wonderful. Zdraví táta Kája. Hele, to je skvělý, jako díky bohu za ty komenty. Jsou tam. Že to tak prostě můžeme sdílet aspoň nějak, no. Jo. Molly, čau. Veselá. Tak bez 5 kilo, no. A to existuje nějaký japonský pořad formát, kde jenom běhají kočky v domečku a je to prostě na to napojený, nebo dokonce nějaká televize, to prostě jenom jako chodí kočky. To je dobře, no, tak to až někdy příště. Shades of blue.
koho, co ta písnička? Takže. Zdravíme z Písku, je pecka, že si vás můžeme poslechnout, aspoň takto vzpomínáme a doufáme. Tak, přesně. Je, Ludka, Anetko, sledujeme vás z Lanovky v Budějcích. Čau, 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 people. Zdravíme z Vidova a mně se to moc líbilo. A mně taky, Dáno. Mně taky. Pozdravy ze Šuši. Sáro, čau, ze Šuši, čau, Sáro. Tak to nemůžu přečíst, tohle. Možná jsou někdy lidé příliš upřímní. Jo, tyhle věci, já jsem taková docela vdaná holka. Marka je vdaná, jo, my jsme docela jako okrát. Jo, no, vy jste takový jako vzorové vlastně, guru Ráďa a guru Šatrous. Dechy, Honzíku, Radku, miluju vás, těším se na pátek. Kdo to píše? Ex-pípák Ozzy. Jo, yeah, baby! Ne, hlavně výčepák, jako největší výčepák. Světa. Všeho míra. Vesmíru, všeho míra. Tak tento poslední sok je velmi top, skvělej husinka. To ti podepíšem, husinku mám taky vždycky, když to zpívám. Kdo má husinku? Víťa. A nové songy, hele, Danča. Super, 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 super skvělý, super. A pořád jste tam a pořád je vás tam 109 dušiček. I love it. Takže my jsme se začali jako rozjíždět. Já myslím teda podle, že vy asi taky. A dobrého pomálu. Dobrého pomálu. Jestli to není příliš málo. Snad už častěji. No hele, nás čekají poslední dvě písničky. Teda. Je to tak? Nech toho psa. Já mám. Molly. Ježiš, Molinko, promiň. Bad child. Shining like the sun, but this is the end of the world.
já si vás ještě teda přečtu. A vypadá to. Nebo teda ono je to jasný, bohužel asi naposled teďka dneska. Šobřata, zdraví tátu. Wow. Zdravíme všechny potomky, tatínky, maminky, babičky, dědečky. Protože bez vás, logicky, bychom tady nebyli. Luxusní koncert, zníte báječně, lahodíte srdci i duši. Stáničku, ty jsi miláček. To bylo, prý to bylo za odměnu, říká Marie Šatrová. To asi bych si dovolila zasouhlasit. Jste po víc než roce první koncert, co jsem si vychutnal. Dobře sejmutej zvuk, Mickey má fousy a dlouhej vlas. Poprvé vidím Berušku s Telecastrem. Otevřeli jsme si tu láhev a díky vaší muzice je to velmi příjemný laid back. Ať můžete co nejdřív do klubu a před lidi. Ano, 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 ano. Hele, my už se strašně těšíme. My chceme do klubu, chceme před lidi. Všichni už doufáme, že to bude brzo. Takže jsme rádi, že jste se za náma stavili dneska aspoň takhle. Bylo to super. Pro nás to bylo fakt osvěžující. Doufám, že i pro vás. A my ještě jednou moc děkujeme Slávi, že nás dneska pozvali. Yes. Takže jsme se mohli dneska pomůckat po dlouhý době s pódiem a s váma. Jo? Takže dík. Řekni, že Slávie hraje super. Slávie hraje super. Jako myslíš dobrý zvuk, jo? Takový černý, že? Černý zvuk. Dámy a pánové, to je guru Ráďa, pokud byste potřebovali nějaké filozofické a jiné další služby, neváhejte se na něj obrátit. Žižkov, Praha 3. Léčitel lidských duší ještě taky. Má krv. Léčitel lidských duší. To www. Vinohradský hřebet. Ale i SK. Já bych možná zůstala u té duše. Paradise, další písničko. Dámy a pánové, poslední písnička, Paradise, příznačně. Raj. Let's go. To trénuju jenom. Já cvičím. I'm leaving you now, and I don't even cry. You used to be my paradise, and now it's time to fly. Drama. So to a wise man tell, and this to your mama.
dneska patří. Představím vám naši kapelu. Začnu tady zleva. Prosím veliký virtuální potlesk pro úžasného našeho klávesáka, miláčka Hinka. Já, kluci, poprosím, abyste ustoupili legendě, ne že byste vy nebyli legendy, ale člověk, který dal dohromady naší kapelu. Miláček, miluju moc. Vilko Frštek! Člověk s velkým srdcem a s nejspeciálnějším zapalovačem, který jsem kdy v životě viděla. Miky Nob! Oh yeah, baby! Nebylo by, přátelé, písniček. Nebylo by našich písniček nebýt jednoho jediného člověka. Ten jehož jméno zní Honza Šobrl, Mazlík Telecastru. Last but not least. Úžasný, krásný, šikovný ženy. No jasně. Já jsem řekla last but not least, ale samozřejmě jsem lhala, že jo? Holky mi dneska mimochodem dost pomáhají. Takže Nikča a Barča, holky, úžasný. Nemůžu nepředstavit, jak jsem dneska říkala. Smíchov Žižkov, Guru Ráďa, Guru Šatrous, Andy Aron, Uzlik a Mazlik. Pobíhající vepředu jmenuji se Aneta. A tohle jsou Soul Uncles, baby! I'm leaving you now, and I don't even cry. It used to be a paradise, but now it's time to fly. Aneta and the Soul Uncles. Bylo nám ctí. Děkujeme za virtuální bytí. Žijte blaze, ještě jednou díky moc. A brzo na viděnou. Čau.